Takže vydám se sem hlen. Tady bych to vykosil ještě tady trošku. Tady po mně šije. To už jsou normální jednotky. Sakra. Ze mě se čoudí. Se nebudu zaobírat s přistáváním. Most, já chci zničit most. Musím zmáčknout. No, tak jsme dopadli na stejno. A benzínka, tu si asi odprásknu. Jo, to bych mohl jít odprásknout. Oni po mně půjdou, vemu si misi a oni po mně přestanou jít. It is a fact universally true that politicians are easily duped, threatened, or bribed. But there is always an exception. And this is Winrang Feng, steadfast and uncorruptible. He is a real man of steel. However, I have ways of fatiguing these men of metal. So I'd like you to bring him to me. If you are a match for this team. Jestli budu muset zase nezabíjet nějakého páprdu. Feng will be riding in a limousine, as you'd expect. Hijack the limousine and bring him to me. Jasně, že jo. Ale nechte to. Co to je? Asi bych měl vystoupit. Uf. Stávej. Stej kutálíš jak mrtvola. Stup. Dva, tři, čtyři a ven. Tak, a oni po mně jdou? Neřvi, dětku, nebo co seš zač. Já jsem to měl vzít rovně. Tam byl hezký skokánek. You do not know who you are messing with here. Mr. Feng, either you come with me willingly, or I cut off your hands and bitch slap you with them all the way to where we're going. No, doufám, že jsem mu to vysvětlil. Ty fichtlaři oplechovaný.
3 kiláky mám přežít. To teda nevím. Jestli to ta limuzína přežije. Hele, neštěte mě, nebo já to vemu rovně. Nevím, jestli to byl nejlepší nápad. Z toho vypadli. Salva mia. On co to teď, sakra? Pojď, nasedni. Nasedni ti říkám. Ježiš, ty jsi taky... Zkusím jiný auto. Když jde za mnou poslušně. Co to tady sakra zatravujete? Nasedni ke mně, dělej, blbé. Za mnou bude běhat, je normální. Takhle nepůjde. Tak třeba si chce sednout do auta. Co tady do toho? No, sláva. Aspoň, že tak. Tady je díra! Dobrý, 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 dobrý. Měl jsem se držet silnice. Když takovýhle vehikl si vemu, to vůbec nejede. Kejve se to. Padni. Do koho tady střílíš, ty fichtlaři? Co to je, sakra? To jsou teda záparasy. Ale do značky. To sejmulo a jenom motorka jela dál. Au. Já jsem si nevšiml, že hořím. No, to bude jednoduchý, když už vím, co mám dělat. Moment, tady je něco, co chci. Kde je to fichtlovina? A jedem. Trefím se mezi to? Jo. Hen! Co je? Co to sakra je? Jau? Ani nešel vyhodit padák. No, dobře. Se občas stává takový menší fail. Kde je ta bedna? Thing will be riding in a limousine, as you'd expect. Hijack the limousine and bring him to me. Jasná zpráva. No, teď je to ono. Tak. Ne, tím bych asi střílet neměl. Kde mám zaměřovat, sakra? Všechno. Dvojka. Čtyřka. Sakra, vedle. Trojka.
Trojka. Jo, aha, nic. Blbé. Jdi do háje. Tady je nějaký skokánek. Ne, to nedopadne dobře. Limuzína jede furt. Stroj. Ty parchante, tyho, kdybych mohl vytáhnout zbraň a nasekat ti. Jsi viděl. Ne, možná je pancéřovaná, že nezačnu hořet. Budu tomu věřit. Že se pojedu po silnici, žádný blbosti. Se tam mihnul. No, moc pancéřovaná nevypadá teda. Sakra. Smík! Ten maňas tam sedí vzadu, když ho musí zastřelit. Nebude zátanás, to už víme. Nebo nebude teďka, že by byl nějaký dynamický. Jo, je tady. Akorát je nenapadlo, že je můžu obět, no. Ještě kilometr něco. Tady bude odbočka někde. To jsem nemusel vzít s takovou velkou oklikou. Já jsem to vzal. No, jedu dobře. Teďka doleva. Jede to dobře, to je dobrá limuzína. Hlavně se nevysekat těsně před cílem. Tam má nějaká bedna, tu si seberu. Tak ne, no. A už jsem tady. Bych řekl, že budu legenda. Teď si jdu vzít tu bednu. Vy si to s nima vyříďte za mě. Teď půjčím auto. Roadkill 9. Takže to někde bylo. Zase moc velký auto. Neseberu to za jízdy, tak. No a tady je další. Blízko. A pak už je tam Stronghold a žluťáci. Stronghold mi odevře zase další mise. Tady už je další Stronghold, že se asi odevře, až tohle dojede nakonec, tak se objeví další. Což by mohlo být po téhle misi, to jsem zvědavý. Tady je jeden, tady je druhý, a pak by se mohl objevit třetí. Neotravujte, mám práci. Kam to jedu? Tam kilometr. Tak. Opustili auta a běhají tam pěšky. Co je tohle to tady? Ten šílený fichtlista. Převálcoval jsem ho a je klid. A už mě ztrácej. Tohle vypadá jako dobrý vozidlo.
Ten taxík, ten se možná ještě neukrad. Jestli ho, tak jenom jednou. Že vím, že jsem na něj měl zálusk, ale už nevím, jestli jsem to dokončil. Ten ďábelský plán ukrást taxík. Co je to tady za kravín? Mážou granáty nebo co to? Zkoušej. Nebudu se o ně zajímat. Šílenec na motorce. Zapnu misi a bude klid. Sakra. Sakra! Pistolku! Nechte mě bejt! Já chcípnu! Ježiši, oni jsou všude! Ale my se, já tam nemůžu. Bych mohl na strom a tam mě najdou. Musím se trochu vyléčit. Uf, uf, uf. To jich tu, jsem to nacpal do hlavy. Uá. Není tady něco k sebrání. Ale já bych si mohl udělat štyrka, hej. Ečko. Tak a mohl bych si vzít granát. A upgradenout ho na maximum, to asi nepůjde, uvidíme. Jednou. 25, jo, budu mít granát na maximum. Co je? Upgrade stojí 25. A já mám 31. No, prosím. Uhuhu. Mám granát na maximum. Ale mě smete. Takže, co jste to chtěli? Musím, ježíš, zase najít nějakýho paka. Nějakýho paka nebo nějakýho? Nějaký pako. Ježíš, tyhle plůtky vodníku nikam. Tak, co s ním? Zase ho unísne, ježíši Maria. Zkrátit. Mapa, si to musím zkrátit. Musím to střihnout tudy. A sakra, je to tady nějaký zarostlejší, než jsem čekal. Wow. Tak už se dokutálej. 200 metrů jenom. Ono nejede, jo. Já jsem myslel, že jede. Můj upgradeovaný granát. Kolik jich mám? Nula.
půjdeš dolů. Ne, já jsem nechtěl nahoru, já jsem chtěl, aby on šel dolů. Tam jsou taky. Já jsem tady vůbec nebyl, ne, zapomeňte na to, nazdar. Bohem. Ale to jsem možná ještě neměl. Kaš, no jo. Tohle jsem měl. Nebudu to zkoušet. Nebudu. Já se potřebuju dostat někam do bezpečí, kurňa. Tady příjezdová cesta. Co to říš? Takovou dálku po mě šijou. Brokádníku. Ježi, všude jsou. Jsou všude. Ještě vyřvává, hele, granáty. Ty se mi budou hodit. To nejsou granáty, vypadalo to tak. To je brokáda. Kdo mě zase viděl? A tebe si vychutnám. Zabil pádem. Tak ještě tři a mám ocenění. Takže vy tam řvete. Tak ještě dva. Tohle bude první. Tak ještě jeden. Je to nějaká věž? Kde by ještě někdo machroval? Někdo někde machruje, ale... Ve věži to asi nebude. Asi to radši sejfnu. Už jsem to dlouho nesejfoval. Tam něco nechal. Že bych tam hodil granát. Tam asi nedoletí asi. Ani. Odkud si... Oni jim pomáhají tyhle ty normální. No, tak si to aspoň naberu. Ocenění. To je všechno. Nemáte na tom přimontovaný děla? Nemáte, protože jste lamy. To trošku hoří. A tamhle je ten parchant. Tak pojď dolů. Ocenění, no, tak se mi to líbí. 30 lidí zabitých pádem. Já nechci, aby sem chodili posily. Tam je plot. Ještě dva další ocenění chci. Já jdu pryč od toho vchodu, protože oni sem budou furt jezdit jinak.
ještě jednoho. On nechcíp. Tak, další ocenění. Tak se mi to líbí. Já mám si radost tady odbouchnutým sudem. Došly náboje. To není dobrý. Pistolka, no. Tady mají samý ty hnusný brokády, ty já nechci. No, konečně nějaký normální. Tady si vemu rovnou bednu. Tak, tamhle mají zase ty rakety, teda plynové bomby. S tím bych si mohl hrát. Počkej. Tady má být někde to auto. Ten hangár je otevřený, takže to bude tady. No jo. Chce přivést auto. No, to se asi neobejde bez menších konfliktů s policií. S policií tam má. To tady trošku... To je kulomet? Jo, to je tohle dobrý. To, co má kulomety. Dělo. No, tohle jim tady nenechám v celku. To jsem nemyslel. To jsem myslel tady ty nádrže. Ale plot jde zničit. Tak jim toho tady zničím trošku víc, když už jsem tady. Air support? To ne? To nechtějte? To je něco červeného. Je to nějaká nádrž? Už to tam není. Tamhle je nádrž na vodu, už ne. Co tam je to? No, to by stačilo, ne? No nebo když už jsem to tady rozkrájel, tak já... No, sakra. Přesně to, co jsem vy... To je ten air support. To budu muset vyřešit, oni toho nenechají. Au, dobrý. Kdyby to dělo šlo aspoň natočit na ten vrtulník, ale ne, ono to jde těsně metr pod to. No, aspoň mám dvě ocenění. Se pak budu muset podívat na to, jaký jsou tam další. Tohle jsem si chtěl předtím ukrást, to jsem ještě neměl. Teďka to udělám po karlovsku. Jau. Tam k tomu vede cesta, tak co tady blbnu. Takový divný vehikl, a jak je to ovladatelný, nebo neovladatelný? Jak je to živý? A teď tam ta cesta nevede. No vede, ale nejdřív musím lesem, no. Jsem jel dobře. Asi pomalu. Žiši.
nepřevracet. To toho vidím. Tak ještě sem. Sem tam za chvíli. Trochu se mi rozbilo zadní světlo. Je trochu neschůdnej ten les. Ale kytky jim tady rostou hezký všude. Sakra, to mám zdemolovaný. Jeď, prosím tě. No, už jsem tady, už jsem tady, už jsem tady. Nechte mě bejt. Když mi to se klouže. Pane bože. Jaký divný zvuky to dělá. Co mi to bouchne? Jasně, že to přivezu. Nebudu je tady radši dráždit, nebo povolaj vrtulník. To nedopadne potom dobře. Tohle projedu, tak. Ale neodpustím si tady to. A tohle taky. Dobrý, jedem domů. Moc to nejede. Přejedu, rozjedu. Ten fichtl tady jezdí sám o sebe. Co to je? Co to je? Stůj! Aha, tam je správná cesta. Tak tam jdu. Nepřevracej se hlavně. Tak, dobrý. Co se to tady děje za mnou? Zapálím. A je to. Bum. Tak, se mi to líbí. Ale ty vypadni. Jste jezdíte po poli, to můžu jenom já. Ty, si tady střelím do stromu. Prosím vás, co tady blbnete? Asi se nedívali na film Rambo. Všechno, na co se zmohli? Nic moc teda. Hezký. Můžu se odbočit. Srovnám se zemí tu benzínku, tak. Co to bylo za raketu? Jo, to jsou ty plynový ty. Exit. Cože? No, hlavně, že je to hotový. Stronghold se objevil. Asi. Ale co to je? No jo. Modrý Stronghold. Koleno. Budu moc pro něj zase dělat.